Žižkovské dopoledne ze stadionu na Sefrtově ulici, tady v Praze na Žižkově, kde se utkají v rámci, dá se říci, i tohoto fotbalového super víkendu šance Národní ligy třetí tým Sečna a sestavy obou dnešních soupeřů. Začneme tedy nejprve hostujícím MFK Žižkov. Takže v brance Jiří Borek, čtveřice obránců Čelůstka, Vedral, Štěrba, Svoboda, Lacík, Jambu, Ulbrich a Novák a na hrotu africká dvojice Mbonu a Konde. Chybí tady. Dnes posílá Martina Melichara, nad ním čtyřčlenná obrana. Zleva Klusák, na stoperech Broukal s Fischlem a zprava Richter. V záložní řadě zleva Petrák, zprava Vaníček, ve středu poledne s Prošek s Jiráskem a nahoře dva útočníci, Batiocha společně s nejlepším střelcem druhé české fotbalové soutěže Tomášem Necidem, který je ve Žižkov zvládnul odvrátit hrozící nebezpečí. Vaníček si navíc ještě povyskočil a zboural ve vzduchu Filipa Vedrala. No a hlavní rozhodčí má v ruce žlutou kartu. V případě, že by byla směřována Vaníčkovi, tak by se jednalo o kartu druhou žlutou a to znamená červenou pro Antonína Vaníčka, který je v 21. kartě. Nemusí to být zas takový problém, ale ta početní převaha se časem může projevit. Propadnutý centr, krásné zakončení a branka na 1-0. Prosadil se Tom. Centr z levé strany od Čelůstky. Tokrát to vše doplnil. Kombinace na malém prostoru, Batiocha, krásně to vykombinovali hráči Žižkova a Jirásek centruje do vápna, kde si budou naskakovat někteří hlavičkáři. On spíše šel rovnou do skluzu. A tady ta předchozí akce, která byla zakončovaná, trpělivější. Čanbou zůstává ležet na trávníku, ale stává podpořit tenhle útok, Svoboda. Jeho přihrávka do vápna a další gol Žižkova na 2-0. Melichar měl jen velmi malé procento na zákrok. Cíko dokázal zpracovat pro své spoluhráče. Jednoduchá kombinace, kterou nakonec musí hasit brankář Melichar. Po ráně Lacíka ještě jeden centr a teď Vlák. Kde si opět šikovně odskočil mezi řady a vysílá na steč Tomáše Zajíce a ten dává gól, Žižkov vede 3-0. Dobře, beru to na sebe, není to tak dlouho, co jsem řekl, jestli...